No to já ano. Pivo si dej. Pivo si a dej. A potom pěkně zpívej. To panáka už máš do pitího, jo? Ještě ne. Jeden pešo. Tak hraje ještě peša. Hátaši. To je balada po pátku. No, a jedem. Balada pátku. Tak už jsem se těšil, jak si zajdu do krámu. Zavěstnu si to ještě kousek na chvilku. Jak si dám lahodnou klobásu. Oni to zase ty kurvy zražili. Slovo maso na igelit napsali. Tak to teda koupím. Neznámo co? Neznámo co v tom je? Tu přidám jedny čínský směrky. Sirka, druhá sirka, pátá sirka, bohej nehoří desátá sirka, kurva cipa. Chci si opíst ten zasranej pánek a mnoho kurtek. Nejde, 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 pojď se rozhoří. Pánek se směje. Na klacku. Na starým. Skrnělým klacku. Se párek na sere praskne. Plnej moukou. Do ohně sám spane. Konec. Mám si k tomu chleba. Nedopečený párek zvoně vytáhnu a myslel jsem si, že je kuřecí. Konec. Konec. Konec na borec. No, konec. Pak jsem přišel zpátky do toho krámu. Řekl jsem jim, že ty svině masa bylo pomalu. Ne, to není konec. Tak jde, Pešo. Ne, to není konec. A jedem. Oh, podál.